Vítejte u We Discuss, vašeho průvodce světem doplňků stravy s WeCare a zdravého životního stylu. Vítám vás u nové epizody našeho online magazínu We Discuss. Dnes si budeme povídat s internistou ze 4. interní kliniky Všeobecné fakultní nemocnice v Praze, panem doktorem Jiřím Hlušičkou. Pane doktore, vítám vás ve We Discuss. Dobrý den, děkuji za pozvání. V minulém díle We Discuss jsme s nutriční terapeutkou Hedvikou Jakešovou probrali takový všeobecný základ zdravého jídelníčku a teď by mě zajímalo, co z pohledu vašeho jako lékaře bychom neměli dělat, abychom předešli různým civilizačním nemocem. Já si myslím, že ta odpověď je úplně jednoduchá. Neměli bychom se přejídat a neměli bychom být leniví a neměli bychom šetřit na spánku. Já vždycky říkám, už se asi budu opakovat, že bychom se měli trochu zamyslet nad tím, jak třeba žili naši předkové a porovnat to s tím, jak žijí lidé dnes, co jedí, jak se k sobě chovají. Takže pokud to porovnáme, to, jak vlastně dnes lidé, co konzumují, v jakém množství, kolik přijímají cukru, tuku a jak málo se hýbají, tak si myslím, že v tom je veškerá ta pravda. Takže si myslím, že všechno je to o tom, abychom nějak prostě se naučili vybalancovat tu rovnováhu mezi tím zdravým stravováním a pohybem. A které civilizační onemocnění je podle vás v současné době takový největší strašák? S čím se nejvíce setkáte na vaší klinice? Tak naše klinika je víceméně zaměřená na gastrointestinální trakt a jeho choroby. Ale já jako všeobecný internista můžu říct, že těch problémů, těch civilizačních chorob je určitě mnohem víc než z toho spektra těch zažívacích chorob. Všichni víme, že v České republice je nejvyšší úmrtnost na ty choroby kardiovaskulární, takže si myslím, že s tím má naše populace stále největší problém. Takže jsou to hlavně teda onemocnění cév, ateroskleróza, která potom vede k infarktu, mrtvicím a k těm komplikacím, jaké známe. Co se týče těch zažívacích chorob, no tak ta životospráva vede k velké množství chorob, jako určitě bych zmínil třeba kolorektální karcinom, ve kterém stále jako naše republika je na hodně vysokých příčkách celosvětově, co se týče nějaké té incidence. Ale jsou to i další choroby, jako nespecifické střevní záněty. Určitě posluchači budou znát ve svém okolí někoho, kdo třeba trpí Crohnovou chorobou, ulcerózní kolitidou, ale nechci to takhle specifikovat. Zkrátka ten nezdravý životní styl, stravování, málo pohybu, kouření, si myslím, že vede tak nějak všeobecně k devastaci těch vnitřních orgánů, takže určitě ten problém je velice široký. A setkáváte se na klinice často s lidmi, kteří si díky své životosprávě způsobili více civilizačních onemocnění? No, tak abych byl upřímný, tak se s takovými pacienty vlastně setkávám každý den, tak proto byl i vlastně takový důvod a popud, proč jsem teď tady, protože si myslím, že té prevence a osvěty je velice málo a že je potřeba o tom mluvit, protože většina těch pacientů, kteří se dostanou už k hospitalizaci do nemocnice, tak naprostá většina z nich je tam kvůli tomu, že právě špatnou životosprávu a že k těm svým chorobám přispěli sami. Nechci to generalizovat, určitě to nejsou všichni, ale jako velká většina těch pacientů taková opravdu je. A zmínil jste kardiovaskulární onemocnění jako nejčastější příčinu úmrtí v České republice. Víte, které potraviny nám můžou pomoci předcházet těmto kardiovaskulárním onemocněním? No, já určitě musím říci, že ty potraviny určitě jsou důležité, ale vždycky musíme koukat na to v tom kontextu, že je k tomu potřeba i ten pohyb. Ale pokud chcete nějaký výčet ode mě jako potravin, které mají prokazatelně nějaký jako pozitivní efekt na kardiovaskulární aparát, no tak určitě bych na prvním místě zmínil tučné mořské ryby. To se ví už
desítky let, že vlastně ty rybí oleje, které jsou plné těch omega-3 mastných kyselin, mají kardioprotektivní efekt. Dřív, když ještě ta léčba infarktu a tak byla v plenkách, tak vlastně lidé se léčili pouze klidem a tím, že přijímali mořské ryby. Nevědělo se, jak to působí, ale vědělo se, že teda tam nějaký efekt je a ten efekt je právě v tom, že ty mastné tuky, ty rybí tuky obsahují spoustu těch omega mastných kyselin a jsou schopné ovlivnit ten profil lipidů v krvi, takže ty špatné tuky potom poklesnou a nedochází tolik vlastně k ucpávání těch cév. Takže to si myslím, že je asi tak nejdůležitější a má to asi tak největší efekt. Podobné látky můžeme najít vlastně i v ořeších. Opět ale jako nepředstavujme si to tak, že jako bych chtěl někoho nabádat, aby každý den snědl kilo ořechů, jo. Jako je to hlavně o tom, že prostě bychom měli do té potravy zařadit ty ořechy v nějakém malém množství. Potom jsou to určitě antioxidanty, takže nejrůznější třeba ovoce, jako jsou borůvky, jahody, nebo potom zase třeba takové ty zeleniny, které mají takovou tu intenzivní zelenou barvu, brokolice, petržel a tak podobně. Ale hlavní jsou ty oleje, bych tak řekl, takže ty ryby, ořechy, avokádo a určitě teda, sice to teda zmiňuji na posledním místě, ale ta důležitost je určitě větší, tak to je olivový olej. Vlastně v celé té preventivní kardiologii, v preventivní medicíně se razí takový ten model té středomořské diety, takže spoustu zeleniny a olivový olej, ryby, světlá masa, to je prokázáno, že prostě lidé, kteří žijí u středozemního moře, se dožívají vyššího věku, mají tak jako kardiovaskulární morbidity míň a i vlastně lidé, kteří třeba žijí zde, ale přestěhují se tam, tak jako automaticky se dostanou do nějakých jako lepších míst v těch tabulkách rizika. Naše značka WeCare má ve své řadě About Your Health produkt Omega Complex, který kromě vámi zmíněného lososového oleje obsahuje také olivový olej a pupalkový olej a pokrývají tak celé spektrum omega nenasycených mastných kyselin. Doporučil byste takový produkt vašim pacientům? Já jsem koukal na to složení, musím říct, že se mi moc líbí a odpověď je ano. Určitě bych to pacientům doporučil. Myslím si, že u nás dlouho chyběl produkt s takhle komplexním vyváženým složením, který obsahuje tolik těch omega mastných kyselin, takže ano, doporučil bych ho. A co nedostatek dalších esenciálních živin v naší stravě? Myslím tím vitamíny a minerální látky. Kam až může vést jejich nedostatek v naší stravě? No, tak já si myslím, že se vrátím trochu k tomu, co jsem říkal před chvílí. Myslím si, že obecně u nás v České republice ta konzumace potravin a s tím teda i těch minerálních a stopových látek je dostatečná, takže opravdu nehrozí v dnešní době, že by někdo trpěl nějakými jako těžkými avitaminózami, hypovitaminózami, ale určitě jsou látky, kterých máme nedostatek. Určitě bych zmínil třeba vitamin D, to je látka, která nám chybí. Je to hlavně tím teda, že žijeme ve střední, skoro severní Evropě, takže tady je nedostatek slunečního svitu, který právě pomáhá k syntéze tady toho vitamínu, takže si myslím, že ten bychom měli určitě doplňovat. Potom nejrůznější minerály u sportovců, hořčík, draslík. No a potom i určitě nějaké látky, které podporují imunitu a tak dále, protože zase to souvisí s tím počasím a teď i vlastně s příchodem podzimu. Takže to jsou látky, které si myslím, že jsou prospěšné, které nám pomůžou. Pane doktore, a jaký je váš názor na komplexní doplňky stravy, které pokrývají celou škálu chybějících nutrientů? No, co se týče těch komplexních doplňků stravy, tak tam si myslím, že je určitě s výhodou to, že je to vlastně už připravená celá směs nejrůznějších látek, takže
určitě je to velká výhoda, že pacienti nemusí kupovat jednotlivé přípravky zvlášť, ale mají vlastně všechno v jedné tabletě. Využít se toho potom dá například při stárnutí, kdy vlastně se zvyšujícím se věkem se zpomaluje ten metabolismus, už třeba produkujeme méně nějakých trávicích enzymů, je nedostatek vápníku, vitamínu D, takže s výhodou se potom všechny tady ty minerály, vitamíny dají dát do jedné tablety, místo toho, aby člověk potom užíval 5 různých. Pane doktore, děkuji vám, že jste přijal moje pozvání do našeho online magazínu WeDiscuss. Já moc děkuji za příjemné popovídání a přeji našim posluchačům hodně zdraví.